Jedničky, máme tu další bitvu a šel jsem v podstatě hned v zápětí za tu 14.136. Self-Prepared Artillery Regiment, nebo jak se to jmenuje. Opět je to 5 na 5, ale především si všimněte, že v týmu A je Erebus CZ, takže Erebusy, jestli to vidíš, pochybuju, ale jestli to vidíš, tě zdravím, prcku. Dobře, no, víc toho asi momentálně na úvod nemám. Tím pádem pravděpodobně asi stříhneme se rovnou do bitvy, protože ty loadingy umí být zatraceně dlouhé a vzhledem k tomu, že já to neumím úplně přesně nastříhnout, kdy je to všechno hotový, tak jsem to neudělal tak úplně přesně. Takže to nastříhneme hned, jak budeme na bojišti. Samozřejmě jste asi pochopili, že to zase komentují zpětně, konec konců jako budu komentovat všechna ta videa. No, konečně jsme tady a vlastně Erebuse si ještě docela užijete, protože ve spoustě případů jsme bojovali proti sobě. Já jsem tady zrovna něco momentálně dělal, takže tenhle nepohyb je více než výmluvný. Také stojí za to zmínit, že jsme tady vlastně z 10 lidí jenom dva Němci. Většina z toho, koukám, jsou Sověti a 3 Američané. A jsme taky na nové mapě, což je vždycky fajn. Těch map jsem absolvoval poměrně několik, byť vím, že jedna se opakovala. No a ve své podstatě zase jsem úplně neřešil, kam jdu nebo nejdu. Do téhle mapě dominuje ta zatracená řeka uprostřed, která však naštěstí jde v několika případech přejít. A přizval jsem si na pomoc svého prvního vespeho, což je artilerie, kterou Němci měli v dispozici během druhé světové války, je plně mobilní. Tady jsem zase začal intenzivně stavět zákopy někde úplně jinde a tady mě docela překvapilo, že moji vojáci jdou doleva, vzhledem k tomu, že tam má být brod, aspoň je tam naznačený. Tak z nějakého záhadného důvodu se tyhle rekruti rozhodli, že půjdou doleva. Tím pádem zároveň s tímto SDKF Z-124 přesunuji směrem k ním a je to mimo... Ne, chtěl jsem říct mimo mapovka, ale to jsem vynéře. Je to jejich artilerní podpora a bude zatraceně velice dobrá, ale to pochopitelně poměrně předbíhám. Vedle mě už intenzivně zuří boj toho samuraje sovětského. Tady nebylo sestřeleno první letadlo nepřátelské protileteckou pro naší protileteckou ochranu. A také si všimněte na minimapě toho průlomu, který se tam už odehrál. Jo, tady zjišťuju, hele, on je zpozorovaný. Popravdě řečeno, ty ikonky jsou sice super, ale když nevíte, co znamenají, tak jsou vám ale úplně k ničemu. A upřímně řečeno, některé ikonky, tady je to třeba poměrně jednoznačný, jo, to očíčko, zelený, červený, jasně. Ale když se mi tam v některých jiných bitvách ukazovaly jiné ikonky, které jsem v životě neviděl, tak nemám sebemenší žádný způsob, jak zjistit, co znamenají. To je taky jedna z věcí, která mi úplně není sympatická. Na druhou stranu, co jsem se tady naučil, bylo to, že musím velice dobře mikrovat se svojí artilerií a také jsem teďka si všiml, že on střílí za jízdy. Jo, každopádně ten začátek bitvy bude hodně v režii tady té bitvy, která se odehrává v levém sektoru ode mě. Tím pádem já se budu snažit svého spoluhráče samuraje podporovat. Dochem všimte si, jsem první, že mám 4 kily, jo, a dokonce jedno vozidlo jsem se střelil. Rád bych řekl, no to bude Kaťu, víte co, to bude Kaťuša 100%, protože hraje za Sověty, takže něco v tom stylu. Akorát nemáme sebemenší šanci to zjistit, tady T-35 samuraje. Jeho steward je tady ochromen, už tady dokonce nějaký steward byl i zničen, což vůbec bych se nedivil, kdyby byl moje. Tady mimochodem si všimněte, že mám pořád nakliknuto jakoby přesun, nebo respektive ostřelování nějakého toho sektoru, což je právě jedna z věcí, která mě na tom ujíčku vadí, protože je to stupidní, že to takhle zůstává. Za další už jsem tady vepředu vykopal inteligentnější zákop, než jsem chtěl původně vyrobit a co je důležité, začínám postupovat tady kolem této sady budov, během čehož zde strávím poměrně značnou část bitvy. Také ty skleníky si zapamatujte, tady je moje artilerie. Všimněte si, klikl jsem na ní a zase mám pořád vybrané ostřelování. Je to hloupé, zatímco můj artilerní kluk už je ostřelován nepřátelskou artilerií. Jo, to je prostě, budu se k tomu vracet neustále dál a dál, ale je to stupidní a měli by to zahodit. Nicméně se tady snažím hýbat s frontovou linií, dostat se trochu daleko. Tady nepřátelský nejenom jeden tank, ale dokonce dva. A tak se snažím svému spoluhráči pomoci. Tím se
tady na středu. Rozmistuju jednotky, přiznám se, tady jsem úplně, nebyl si jistý, co se děje, ale důležité je, že moje dva baráky už jsou také ostřelovány, tady on postupoval po té cestě. A myslím, že to zrovna právě byl, že to právě byl Erebus. A tady jsem taky přemýšlel, jak ho dostanu ven, a než jsem zjistil, že v tomto případě nesmíte klikat pravým tlačítkem, jako u některých dalších většiny věcí, ale musíte levým tlačítkem, because reasons. Tady jsme ztratili s Ruměncem, což je velice špatně přečtená azbuka, jsme ztratili spojení, což je tedy nepřátelský hráč, nahrazuje jeho AIčko, a přiznám se, v některých případech bych přijde, že to AIčko je kompetentnější než ti hráči, což samozřejmě může platit i pro mě. Můj poslední voják už zdá se pravděpodobně, a tak jsou dva ještě, bude muset ustoupit, tak teď už je jenom jeden a myslím si, že velice rychle stáhnu, byť tedy jsem dokázal tady tu nepřátelskou akci rozbít. Tak teď jo, teď dostal dobrou sadu, byl omráčen a je hotovo. Všimněte si, vybral jsem Vespeho, furt to mám vybrané, ale teďka mi to paradoxně nevadí, protože zaměřím toho Stuarta, zatímco ten větší spodní tank, ten už je dávno zničen. A jak dopadne Stuart, uvidíme to? Přiznám se, že nevím, momentálně zjišťuji, že už toho Vespeho nemám žádného, mám jenom jedno. Nebo jednu. A tak jsem přihrnu aspoň pak 38. Teda, snažím se, teď konečně, děkuji. Ale faktem zůstává, že tady dokonce jsem to, ta frontová linie ještě zůstala významným způsobem posunutá. A hlavně se tady plánuje útok, nebo respektive hra nám... naší straně byl nabídnut útok. Tím zrovna tou částí, kde já jsem útočil. Tady přímé ovládání Vespeho. A dokonce koukám, že tomu vybuchla ta TIG-18 munice. Já stahuju Vespeho, už se odemčila druhá fáze. Taky je vtipný, pamatujete si na ten pak 36? Jo, já už teď jsem si taky vzpomněl. Zatímco zase zůstalo ovládání Vespeho, takže couvám někam do řití. Zatímco jsem tam kliknul, už toho nechám, nebojte se. Jo, takže pak 36 je pravda, nebo 38 dokonce, pak 38. Je pravda, že jsem ho postavil ne úplně jako blízko té fronty, ale přiznám si, že jsem se bál, tam to vypadalo velice nepříjemně. Takže... se posunu trochu kapánek dopředu, ale nebude to nic významného, jo, všimněte si tam toho tanku, který tam projíždí kolem těch jednotek. A nechávám je postavit úplně totální bunkr, zatímco zbytek vojáků z toho transportního nákladňáku, nebo co to je, jeepu, vysedl Kubelwagenu, no, a myslím, že to táhl Kubelwagen, a jde dovnitř. Tady teda už ta frontová linie nevypadá tak sympaticky, jako vypadalo před nějakou chvílí. Nicméně to nemění nic na tom, že Vespáč furt jede takzvaně bomby. Způsobem si říkám, že oni vlastně ti dva zbývající vojáci u toho paku 38 nedělají nic jiného, než že to přesouvají, protože střelec a velitel je tam pevně daný už od začátku, ale dejme to. Já jsem byl hodně překvapený, že takhle postavená děla bez problémů zatím nedostala zásah. Oni jsou teda spoluhráčová, ale přesto... A myslím si, že za chvilku začne chvíle, kdy jednak začnu bombardovat tento sektor a budu se mu věnovat trochu více, protože je mi krajně nesympatické, jak to tam vypadá. Teď ještě jednou zkouším nějaké přímé ovládání. Snažím se zasáhnout ten barák, ve kterém má Erebus své jednotky. Koukám, že Poli za Američany s pravém týmu docela vede. Stejně jako, že můj rifleman tam právě zemřel. A ten 155 mm kanón právě sejmul hodně jednotek, jste tam mohli všimnout, jak to tam naskákalo. Já jsem teď jsem si všiml, že jsem ten svůj Vespáč jakoby zakamufloval, ale popravdě řečeno, zatím jsem nepřišel na to a za celou dobu hraní té bety jsem nepřišel na to, jestli to která k něčemu je nebo není. Vespáč už ovšem bouchl konečně, ale popravdě řečeno odvedl velice kvalitní práci, většinu killů, které vidíte na mém score je v podstatě od něj.
No a tady mám schovanou nějakou údernou skupinu MP40T, což je SMG Infantry. A jdem vyčistit jednak ten barák, ve kterém se nachází nepřátelé, aspoň minimálně jeden, a myslím si, že jenom jeden. Čekal jsem nějakou podobnou akci, jako je v Company of Heroes 3, že jo, hodíme tam granát a strašně čistíme baráky, ale neměl prostě sejmuli a bylo hotovo. Akorát tohle mě trochu znervóznilo, jak to tam přiletělo, říkám, aha, tak já rychle fičím pryč. Stejně tak dostal tady příjemný zásah i ten můj pak. Hledám, co bych poslal na bojiště a jediné, co můžu, je huml. Nebo respektive, jak já rád velice říkal, Himmel. Samozřejmě Himmelherrgott, no tak. Není to úplně správně německý, ale to není důležitý pro tu chvíli. Pro tu chvíli je důležité, že to umí udělat velké boom. Němci po většinu války umí to udělat velké boom. Dobře, no. Nicméně, tady jsem tu svoji SMG pěchotu pomaličku začal rozmístil, jestli slyším kulmečíka. Ale sejme ho? Pravděpodobně asi ho sejmu, neboť nějaký zásah už tam nastal. Huml vystřelil, už byl také zpozorován. Nejsem si jistý, jestli s ním nějak pohnu nebo ne. Nicméně, budu se soustředit nadále tady na tento sektor a budu se snažit postoupit až tam k tomu baráku vedle toho zničeného letadla, nebo co to je, který vidíte tam vepředu. Jestli je to stodola nebo cokoliv jiného, mě v tu chvíli příliš netrápilo. Mě trápilo především to, abych se k ním dostal. A dokonce znovu začala ta ofenzíva plánovaná. Získáváme také už po delším časovém úseku konečně nějaké body, byť to není zatím nic významného. 3. Svým způsobem tahle bitva se dá také charakterizovat tím, že jsem se učil mikrování artilerie. Jo. Těch vojáků přisunu trochu víc, ale tady ty dva, pokud se nemýlím, tady nechám. Protože přece jenom nechci obětovat celou jednotku. A koukám se tak nenápadně, co se děje kde jinde. Takže tady mám ještě pořád ty dva riflemeny, ale ty tam nechávám, kdyby náhodou se to nepovedlo. Vidím, že můj spoluhráč, Moisej, se snaží pomoci. Tohle bylo velice nepříjemné, ten tank, takže velice rychle se schovávám. A dokonce koukám, že něco tady střílí i u toho jezírka, nebo co to je. Ale tahle T-60, byť vypadá relativně neškodně, tak přece jenom v případě pěchoty, která má jenom SMGčka, tak toho příliš mnoho ona ta pěchota vymyslet nemůže. Takže se zkusím zareagovat tady humlem, ale vidíte sami, objevilo se, takže jak už jsem říkal, nějaké velké německé boom, a nebo ono možná spíš vzhledem k tomu, že jsem Němec jenom já, tak spíš ruské, nebo americké, a bylo vyřešeno. Takže zatímco se moji dva pěšáci obvazují ten třetí, jde skautovat kupředu. Ideálně tady zjistit, co to tady je rozmístěné, vidím tam nějaké dělo. Huml zatím dobrý, tím chci říct, že nebyl zatím zacílen nepřáteli. Ale proč se to přece jenom i přesunu? Pak 38 i přes určité nepříjemnosti stále žije, i když určité nepříjemnosti, on už je tam jenom jeden jediný člověk u toho, jo. A protože tady bylo to dělo taktéž zničeno, tak jsem chtěl jít dopředu, ale hned v zápětí se objevil tady jeden takový příjemný, milý nepřátelský tank, americký, koukám. Tím pádem by nezbyde nic jiného. Ono taky ještě to bylo tak inteligentní, že oni z toho baráku nemohli vylézt zadem, jenom zepředu. No, takže oba dva ti frajeři v podstatě dojeli na to, že vylezli přímo do cesty toho tanku, který tady očividně teďka zboural zítku a letí dál. Já jsem zkoušel házet aspoň granáty, ale vůbec k ničemu to nebylo, takže většina té jednotky je pryč a teďka momentálně padl i ten poslední. Ale už tank dostal zásah a koukám, že dost pravděpodobně, jestli Huml zaměří a vystřelí, tak by mohlo být hotovo. Je to tak, mám další kill. Takže místo těch SMG Infantry tam posílám riflemeny, bohužel pořád ještě rekruty. A zatímco čekám na ty
kluky, až sem přijdou, tak mám pocit, že pošlu dopředu ty dva, kteří tam pořád ještě byli schováni v tom zákopu. Ale nejsem si teď úplně jistý, bude to tak, nebude to tak? Vypadá to, že zřejmě ne. Všimte si samozřejmě toho IS-1, který jsem tam na chvilku ukázal vlevo. Ten projíždí docela neohroženě a musím se přiznat, že někdy mě takovýhle průlomy jako šokují, fascinují a zároveň děsí, jo. Protože on tak jako tam jako někdy tam jako projede, teď už ten tank bouchnul, jo. Ale může se sklidně stát, že vám projede úplně dozad a nikdo to neřeší, jakože juchej, všechno je fajn. Já zaměřuji tu budovu, ve které jsem před nedávnem přišel o ty dva pěšáky. A konec ne, ale chtěl jsem zaměřit, protože jsem si pokládal, že se tam objeví nepřátelská pěchota. A přijíždí do akce druhý huml. Ten první byl opět pozorován. Takže předpokládám, že bych ho měl velice rychle přemístit. A měl bych tak učinit co nejrychleji. Tak pěšáci nakonec teda jdou v těch čtyřech lidech zase dopředu. Ale přece jenom hodně to bude podobný, jako jsem předváděl předtím, jo. Znamená, tak jako rozmístím strašně takticky a epicky. A koukám, možná jste si toho tam všimli vpravo nahoře, já bezesporu. Můj huml se rozloučil. Tím pádem jsem si opět uvědomil, že bych si měl dávat bacha, protože situace není dobrá. Ale naštěstí tam pro ty riflemany bezesporu zatím je, neboť jsou nejdále ve frontové linii, co se týče našeho týmu. Dělají tady největší průlom a v podstatě spíš tak jenom jako se snažím je rozmístit tak, aby neumřeli všichni na jeden zásah. Všimněte si, jak geniálně jsem si lehl přesně ve chvíli, kdy byl přesně v otevřeném prostoru. To jsem si je zasmál už ve chvíli, kdy jsem na to klikl. Říkám, seš dobrý. Jinak důležitá poznámka, která asi vám k ničemu není, protože ta beta skončila, byť byla prodloužena o jeden den, což autoři vysvětlují. Což autoři vysvětlovali tím, že chtěli zkoušet servery a nevím co všechno, takže to prodloužili o jeden den, takže jsem v podstatě ještě v pondělí jsem měl možnost si zahrát. Respektive dnes v úterý, myslím do 5 hodin středoevropského času byla možnost si zahrát. Vy to video vidíte v pátek, pokud se nemýlím, takže už to v podstatě asi, pokud to neprodloužili znovu, tak už to pro vás nic neznamená. Ale chtěl jsem říct úplně na začátku toho všeho, že je velice dobré, že spousta těch funkcí, jako třeba u pěchoty lehnout si, je na mezerníku. Jo? To je takový jednoduchý, jasný tlačítko, hledáš mezerník, zatímco tenhle pěšák si tady vykope nebo spíš postaví tu pískovou hradbu, nebo pytle s pískem si tam rozestaví, aby měl aspoň nějaký kryt tam z boku. Zatímco jsem přišel i od druhého humla, tak na scénu přijíždí další můj vozový park a tím je Štuk. Dry. No jestli chcete Sturm Geschut Dry. A také si všimněte na minimapě, že tam proti mně přijíždí nějaké vozidlo a dost pravděpodobně je to tankové vozidlo. Zatímco Jiřa přijíždí se svým třetím hublem. A to tankové vozidlo je T-60, je to tak? Ano, lehký tank T-60, sice na jednu stranu super, ale ten pěšák, opakuje se docela situace jako s těma klukama s MP-40, ten pěšák nemá šanci, takže pokud ho nezachrání huml nebo ten Štuk, zatímco ten pak je paradoxní, že ten pak pořád s tím jedním borcem tam je a mám si, že tam zůstane, ale to asi dost pravděpodobně ještě hodně předbíhám. Je to velice vyrovnaná bitva, jsme byli neustále tak zhruba 100 bodů od sebe. T-60 naštěstí bouchla dost pravděpodobně na ten můj huml. Tím pádem já se ho snažím stáhnout. A se Štukem jsem právě jel na to místo, kde byla ta T-60. A tak ho kamufluju. I když nestojí úplně ideálně, aby viděl na tu cestu. Ale v rámci asi momentálního stavu nic lepšího nevymyslím. Ale taky jsem zkoušel něco vymyslet tady s těma dvěma borcema, kteří tady pořád jako tak zevlovali. A tak jsem si říkal, aspoň je dej tady někam do těch křovisek, zkus posunout tou frontou tam před tebou, to by taky nebylo špatný. Hele, každá část mapy se hodí. Stejně jako tyhle pytle s pískem, který si tady kluk postaví.
Je teda zajímavé, že to dokáže stavět i v leže, ale já myslím, že na to se historie ptát nebude. Chtěl jsem je teda, přiznám se, zakopat ve stylu, že oni si vezmou lopatku a jenom jakoby pod sebe si vydlabou díru. Nebo pod sebou si vydlabou díru. Ale zatím jsem nepřišel na to, proč některé jednotky to mají a některé nemají, jo. Když zároveň s tím mají možnost vykopat regulérní zákop, tak proč nemůžou vzít tu lopatku rychle zadlabat a v podstatě se jakoby dostat pod zem. Tomu úplně nerozumím. Stejně jako nerozumím tomu, jak mohl tenhle bombardér minout ten stacionární tank. Já jsem vyslal plusku před nějakou dobou do akce. Teďka ho tady má, mentálně pozorujete. To je právě, vidíte, našeho kolegu Erebuse. Protože jsem, když už jsem ho zeskautoval, tak jsem ho rovnou vtipně zaměřil humlem. M41 Crossy SMG Infantry, poprvé řečeno, já mám sebemenší tušení, jaké moje PM41. Ale dejme tomu. To byl velký výbuch, no a dopadlo to velice nepříjemně blízko, takže já jsem tak jakože hurá, jedu pryč. Držím palce tomu, té stacionární artilerii, která tam je. Toho fialového hráče, což je... Ježiš, Ice Sea Flanker, jo. A je ta 34, to už je přece jenom trochu lepší. Samozřejmě ne pro nás, ale pro soupeře ano, než ty T-60. A zkusím tady podpořit útok mého spoluhráče. Mojseje. Neboť jsem si říkal, hele, máš tam ten štuk, tak bys něco asi mohl dělat taky. Stejně jako zase opět. Posouvám artillery. Ale chtěl jsem říct, že když jsem tam viděl teďka pobíhat po té louce toho vojáčka, tak je taková zajímavost, že některé jednotky máte, ale nemůžete je poslat na bojiště. Co tím chci říct? Je to například, jsou to pionýři, inženýři, anebo třeba krásný příklad jsou medici. A to v podstatě je na, jsou takové jako speciální jednotky, které když máte třeba ty inženýry, pionýry, tak oni vám dokáží. Máte možnost stavět ty, nebo kdyby to fungovalo, tak máte možnost pokládat ty miny protipěchotní, protitankové. A v podstatě v tu chvíli máte jakoby pasivní, že vy to nakliknete a oni přiběhnou, hurá, postavijou to. Jo? Zatímco já jsem se tam střetnul asi s T-34 pravděpodobně, s níž se teďka budu pokoušet bojovat. Tohle jsem nepochopil, co mě sestřelilo. Jo, to jako jsem se tak jako díval, říkám, ty? Jo, to není T-34, IS-3, ok, beru zpět, to je trochu těžší kalibr, ale přiznám se, že nemám sebemenší tušení, co mě sestřelilo. Samozřejmě Huml okamžitě jde do akce. Stejně jako tam spoluhráčů v nálet, to je to červené kolečko. Jo, zatímco třeba, když už jsem zmínil ty mediky, tak medici, to uvidíte taky v jednom z těch videí, naschledanou Huble, tak uvidíte, že já mám možnost kliknout na vojáka, který je jakože zraněný a můžu na něho kliknout a normálně přiběhne medic, zvedne ho a odnese ho jakoby do zádu. Je dobrý, že i ty pasivní jednotky můžou umírat. To taky uvidíte v tom dalším videu. Jednom z dalších videí. Možná pravděpodobně i hned v tom následujícím, to se přiznám, že nevím. Ale to není podstatný. Teď se věnujeme tady téhle bitvě, v níž už se přece jenom ten náš náskok malinko zvedá. Už je to 300 bodů. A tohle ISko mi trochu zarazilo. Tohle byl dobrý frajer. Nevyšlo mu to. Ale dostal se poměrně blízko, zatímco já jsem jednak se vytasil z další SMG Infantry, se níž se pokusím dobít tady tohle místo. A především mám Sturm Tiger. Svůj vlastní, ten už jste viděli v akci minule, ale ten byl proti nám, zatímco tentokrát už to mám svůj vlastní Sturm Tiger, který jsem si říkal, kdy vystřelíš, a teďka mám pocit, že zrovna vystřelil. Takže neuvidíme ten výbuch. Neuvidíme. Kamžitě co? Jo, teď si všimněte, že on tam má u sebe, krom toho, že byl zpozorován, ten Sturm Tiger, tak tam má další ikonu. Co
znamená vývojáři? Co znamená? Jestli to znamená, vzhledem k tomu, že křičel, že Panzerladen tak jakože nabíjí, že jo, protože štum tygru nebo třeba kaťuším by to teoreticky mělo trvat o dost déle, nevím, jo, asi dost pravděpodobně ano, to je jedno. Svůj mrtvý štup využijí co by krásnou možnost krytu, zatímco Moisej přispěchal se svým vlastním tankem, je to, vypadá to jako Wolverine nebo něco takového. A tady je najednou, hele, kuk, pěchota. Bohužel teda ten chlap, který to zpozoroval, dostal okamžitě zásah. Tak jsem se tak jako zasmál a říkal jsem si, dobře, tak hele, artilerie. Huml ten už bouchl zase. Už je teda jako docela dávno, stejně jako moji pěšáci, kteří bouchli. Protože tady pořád to IS-3. Tak se ji snažím zaměřit Sturmtigrem. Samozřejmě se s ním teďka přestřeluje ten americký Wolverine. A já jsem si říkal, hele, zastáv, kámo, není potřeba spěchat dopředu. Už to vypálil. Otázkou je, jestli se pojám dopředu. Jo, podívám, ale až potom, co ho přesunu. Celý barák to zbortilo. Hezký. Akorát bohužel teda z barák to zbortilo, ale to IS-ko ne. Tak přemýšlím, co bych na to poslal dál. Ano, tady flak 36, což asi by tomu... asi pravděpodobně jesku mocu neudělalo, uvidíme. Spoluhráč to zkouší ještě náletem, což je více než dobrý. A tam byl nakrátko vidět, ale bylo to bohužel příliš dopředu, ty. Já si myslím, že skutečně, že to bude přeškrtnutá, jakoby přeškrtnutý náboj. Že to znamená, že nemá nabito. Jo, ale vidíte, že snažím zjistit, co to je. A takhle v rámci bitvy jako úplně nemáte čas zjišťovat. Nebyl čas zjišťovat, kdo je kdo. Že jo, rozkaz zněl jasně. To jsem se dostal úplně jinam, než jsem chtěl. Dobrá, tak ten flak 36 jsem nakonec přece jenom povolal. Přijměte si, ten pak 38 pořád tam je. Jo, a tady si říkám, hele, mohl bych posunout aspoň kapánek tu frontu, taky vím pořád, že je tam ten jeden pěšák. Pochopitelně ten flak dávám takhle dopředu taky kvůli tomu, abychom měli nějakou obranu proti případným nepřátelským leteckým útokům. No, tady jsem zkoušel ty miny. A nefungují, no. T-70 stacionární, to je poměrně sympatický cíl pro Sturmtigr. Takže zacílí a jde na to. Tentokrát mám pocit, že vydržím na to, abych viděl, jak... míří ne. Už to tam poslal, mám pocit. Tak hledám místo, kam by mohl zajet. A je vcelku vymluvné asi, co se stalo T-70. Ta možná ne, že vybouchla, ta doma je vyletěla a jsme svědky prvního sovětského pokusu v rámci kosmonautiky. Tak nějak to vypadalo, asi možná pravděpodobně. A vůbec bych se nedělal, kdyby to tak bylo i ve skutečnosti. No, tady už není teda Erebus, je tam ten kluk s Azbukou, který je, koukám, v případě nepřátelského týmu nejslabší, aspoň co se týče skóre. I když já si tentokrát nevedu o mnoho lépe, jsem třetí. Byť si asi vemte, že Hauska má 74 mrtvých pěšáků a je poslední, jo, což taky asi souvisí dost s tím, že nemají, že ho nezabírá příliš mnoho fronty. I když se podíváte na minimapu vlevo, tak si všimnete, že právě Hauska teďka nejvíc té fronty zabírá. On v podstatě prolomil naprosto všechno, naprosto cokoliv, co před ním stálo, jo. Takže je prakticky už skoro u hranice soupeřově. Jako začátku mapy, tady mám jednoho SMG vojáka, který to přežil. A mám pocit, že teď se budu snažit tím Sturmtigrem rozstřelit ten barák. Tímco tady vidím frontu, která by byla sympatická na posun. Tohle rozhodně ten Super Pershing není sympatický. Je tedy pravda, že nejsem si úplně jistý, jestli Super Pershing patří úplně do druhé světové války ještě. Ale dejme tomu. Barák dostal zásah, ale jako je v pohodě. Což mě docela jako bylo
neúplně sympatický, takže jdu do toho znovu. Myslím si, že teď vypálil, protože byl zpozorován. Prásk! To bylo super, to jsem si schválně počkal. Myslím si, že v tom domě asi nikdo nepřežil. A taky konečně doufám, že se moji chlapi dostanou do toho baráku zepředu a nejenom zezadu. Nebo v tomhle případě opačně zezadu, takže se dostanou zepředu a ne zezadu. Tady pořád ještě leží jeden ten pitomeček, který tam ze začátku se mnou ostřeloval na tom políčku. Což mě docela překvapilo, protože jako byl docela pod artilerní palbou a pod i palbou pěchotních zbraní a pořád nic. Teď už konečně byl vyřešen. Takže jsem se pokázal, že se ta fronta tak jako posune velice významně a ona se nehýbala. Tak jsem jako si říkal, vzhledem k tomu, že bych to pole měl asi celý vidět, tak tomu úplně nerozumím. Ale je pravda, že vlastně dva z těch třech pěšáků, kteří se tam posunovali, byli z toho vozítka, který přivezl ten flak 36, takže předpokládám, že ti úplně tak frontou nehýbou. Tohle nebylo hezký. Takže jsem vzal Sturmtiger a říkal jsem si, kluci, zůstaňte tam. Naštěstí tady ten můj pěšák zůstal. Bylo by dobrý, kdyby hodil granát, no ale já jsem ho stáhl. A on mi utek. Z toho dostřelu. Docela intenzivně se tam plazí. Čekal jsem, kdy to přiletí, říkám, tak bude to. Navíc všimněte si, jak neustále ten Sturmtiger přesouvám. Tak mi dochází palivo, to je právě ta ikonka bílá. Vtipný je, že nemám žádný zásoby, kterým bych to mohl doplnit. Tím pádem, jakmile Sturmtiger v jednu chvíli prostě zastaví, tak už zastavil na dobro. Ale zase na druhou stranu je pravda, že teď získáváme hodně velké body, hlavně díky tomu levému sektoru Housky. Máme náskok prakticky 700 bodů. Takže za to se úplně zase tak úplně trápit nemusím. A zjistil jsem, že ten Sturmtiger tam z nějakého důvodu nechce střídat. Tak jsem se pokázal, že potřebuje přímý dohled. Takže jedu tím Sturmtigerem trošku tak jako intenzivně dopředu. Samozřejmě vzhledem k tomu, že mu dochází to palivo, to není úplně chytrý. A tak se tam budu snažit vystřelit a dokonce se budu snažit vystřelit i přímo já. Teď tady hledám místo, kde bych mohl vystřelit. Beztresně. Říkám, že bych aspoň teda Erebus se zase pozlobil. A tak jsem to naklikl, no. Vedle. Když si všímám, že se tady trošku došlo k prolomení, teď už se teda to uzavřelo, ale jo, tam na minimapě vidíte ty oranžové jednotky někde na G7, tak tam kapánek se prolomila fronta, ale naštěstí pro nás se zase Mojsej uzavřel a teď já se budu snažit najít tady ty jednotky, které tady nepřítel poslal a zlikvidovat. K mému překvapení tady nikdo není. Opravdu, že nevím, jestli je sejmula artilerie nebo co, ale bezesporu zmizeli. Stejně jako mizí prakticky všechno, co ten Sturmtiger měl, ať už je to palivo nebo munice, když ještě má 10 střel. Takže tak malinko jako přemýšlím, co bych poslal, kdybych mohl. Ale zbývá do konce bitvy minuta. Já to popravdě řečeno, i vzhledem k tomu náskoku, který máme, tak je spíš pravděpodobnější, že bychom za tu minutu dali těch 2500 bodů. Ale mám si ještě jeden Sturmtiger, nebo jedna Sturmtiger střela poletí. Hej, jsem nechtěně začal kopat zákop, říkám, vypadí otam a ne kopat zákop. Tak poletí, nepoletí? Čekáme, dočkáme se za těch 30 vteřin. No, popravdě všechno na tom baráku už není moc co likvidovat, no ale... Podlahu, no, teoreticky samozřejmě. Je dobrý, že oni jsou schopní... Vyřešeno. Je super, že oni, ti pěšáci, jsou schopní i střílet, jakoby, nebo respektive tak, když je ten barák zničený, tak je skutečně zničený, takže jakoby ty jednotky vidí přes něj. Což já vím, může znít jakoby...
Zvláštně, že jsem to nadšený, ale samozřejmě může se někdy stát, že něco takového tam nefunguje, jo, v těch strategiích. Nicméně, vyhráli jsme za 33 minut 45 vteřin. Tentokrát jsem nebyl tak dobrý jako v té předchozí bitvě. Byl jsem dokonce předposlední. Mojsej teda, jako já jsem neměl úplně příliš mnoho killů, jasně, samuraj toho taky moc nepozbíral, ale já jsem hlavně, no byli jsme relativně dost vyrovnáni, když si to vezmete, to bojový skóre, já mám 8000, což je nejslabší, koukám, ale jako i ostatní byli relativně na tom stejně, jenom IC Flanker měl těch 24000, to stejné vlastně se dá říct o tom vedlejším týmu, tady jsem koukl na Erebuse, říkal jsem si Erebusy, nějaké bitvy nebo tak, ale nic, no. Já vám lidičky děkuji opět za pozornost, mějte se krásně, příště už mohu slíbit, že nebudeme hrát za Němce, pokud chcete vidět Američany nebo Sověty, tak za všechny tyhle armády jsem hrál taktéž a mě nezbývá, než se rozloučit.